tanto voglia, může být na kreditní kartu, nebo co to je, to má jestli nějaký stejný. Tak se to tam zeptal, že říká, že to je tam nějaký problém, ale to je tam nějaký problém, ale to je tam nějaký problém, ale to je tam nějaký problém. No to jsme jeli pánové do Fjordu, nahoru jsme koukali, že je to, ale to jsme nějaký, ani ne, už se tam nějaký.